Tady Staroda, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát už to je konečně něco k té výchově, jak jsem sliboval. Pobavíme se o společném spaní dětí a rodičů. Je to věc, kterou my tak nějak provozujeme, je pro nás hodně důležitá. Řeknu vám nejdřív nějaké nevýhody tohohle způsobu, o kterých se jakoby mluví a přemýšlí, pak i nějaké výhody oficiální, co říkají třeba odborníci. A na závěr vám řeknu přesně, jak to chodí u nás, ukážu nějaké fotečky a tak, takže se máte na co těšit. Tak jo, vítám vás u nás vlastně v ložnici. Omlouvám se, není to tady nějak super uslaný, ani jsem se o to nepokoušel, protože to je takový pracovní prostor na spaní i přes den dětí, že jo, kojení a tak. Takže to tady nebudu manželce rušit. To téma společného spaní, jak jsem říkal, je pro nás docela důležitý. To společné spaní rodičů a dětí je takový zvláštní fenomén, jo. Teď za nějaký desítky teďka let posledních v moderní době se spíš začalo dělat to, že ty děti spějí sami v postýlce nebo i v jiné místnosti, ale vlastně jak to chodívalo dřív a jak to je v jiných kulturách, tak ty děti nebo rodiny spějí celý pohromadě, že jo, a takhle to jakoby bejvalo. To je něco podobné jako šátkování, jako čárkování a tak, jo, že teďka my jsme strašně moderní a myslíme si, jak děláme všechno líp než naše asi předkové nebo tak, jo. Takže společný spaní, to, co fakt myslím, je to, že to dítě spí, nebo děti i spí s rodičema prostě v posteli a mají to takhle jakoby krásně společně hromadně. Začnu těma nevýhodama, o kterých se tak nějak mluví, nebo který vás můžou napadnout. Taková ta první, která se zmiňuje, je to, že vlastně to dítě, když spí s rodičema, že může dojít k nějakému úrazu nebo zalehnutí, jo? Že ty rodiče to dítě zalehnou. Já i ty další negativa, budu se jim možná trochu smát, jo, protože tohle je taky jakoby úsměvný, protože tohle prostě příčetný rodič nikdy neudělá, tam fakt fungují nějaký instinkty a nějaký zvyklosti a prostě to dítě se jakoby nedá zalehnout, jedině se to snad může stát, když ten rodič, já nevím, jde spát ožralý nebo svetovaný, ale to už je tak vadný jako rodinný prostředí, že jakoby řešit společný spaní je fakt jako detail, protože to se opravdu nestává. S těma úrazama i souvisí to, že to jsem taky se někde dočet, že vlastně když to dítě teda je třeba nešťastně nějak přikrytý pokrývkou nebo jako nějak hodně zakrytý, že se může zvýšit teplota a může se taky nějak jakoby až na to umřít a udusit a tak. Další nevýhoda, která vás možná napadne jako první, je to, že vlastně když to dítě spí typicky mezi rodičema v té posteli, tak to brání nějakému prostě partnerskému soužití a sexu a tak. Tak tomu jen dodám to, že vlastně postel není samozřejmě jediný místo, kde se něco takového dá provozovat. Malý důkaz toho je, že máme vlastně už druhý dítě a přitom to první s náma spí posteli, takže tak. Další, o čem se mluví, a to je taky takový zajímavý, a o to rozeberu spíš pak v těch výhodách a tom, jak to děláme u nás, je to, že to dítě vlastně vyrůstá jako nesamostatný. Jo, že prostě tím, když ho dáte samotný spát, tak ono se naučí být samostatný samo a není tak fixovaný jakoby na ty rodiče, jo? Že i ta další nevýhoda je nějaká ta fixovanost na ty rodiče a pak se nějak jakoby v tom sociálním prostředí dalším se nějak špatně orientuje. Jo, tohle je spíš taky zase takový jako mýtus nebo taková jakoby úvaha, která je praxí totálně zašlapaná do země, jo? Tohle to prostě takhle nefunguje, je to spíš naopak a já to zmíním pak v těch výhodách. Jo, poslední nevýhoda, kterou jsem ještě někde vygooglil, je to, že když ty rodiče s dětma spějí, že se líp přenášejí nemoci mezi těma rodičema a dětma, jo? Že jak leží vedle sebe, dejchají a tak. Jo. Tomhle se musím prostě strašně smát, protože teď jsme taky tady měli nějaký nemoci. A prostě když těma dětma žijete celý den, jo, máma, táta, jo, já nevím, chováte je tak, tak s tím dítětem jste tak často v kontaktu, mluvíte na něj, na přepalováku a tak, že prostě ta infekce se stejně přenáší, jo, to už je úplně v celém tom prostoru, v tom bytě. A jakože by zrovna to spaní tomu uškodilo, je fakt jako nesmysl. Tak jo, to by byly ty nevýhody. Podíváme se na ty nevýhody, které jsou zas oficiálně jakoby nějak psané, protože jakoby to společné spaní už teďka zas má trošku nějaký hype a mluví se o tom a samozřejmě ty alternativní rodiče a tak to propagují, jo. Takže jsou tam pak nějaký výhody. Ta první výhoda, kterou jsem našel jako první, je opak té nevýhody, jo, že z toho dítě vyrůstá nezodpovědný a nesamostatný člověk. Naopak se ukazuje, že ty děti, které takhle spějí v tom klidném prostředí s těma rodičema, že nejsou vystresovaný ze samoty, jo, to hned zmíním, tak vlastně jim přirozeně roste sebevědomí. Jo. Oni nemusí zažívat v ty noci nějakou osamocenost, nějaký strachy a tak, takže jakoby se tím nezabývají a můžou naopak může se posouvat jejich osobnost. Další právě ta výhoda je, že ty děti nemusí zažívat právě stres z toho samostatného spaní.
protože určitě každý rodič vám potvrdí, který malí děti dával spát jako samostatně do místnosti, do postýlky, že ty děti prostě brečejí. A nebo v noci se probudějí a brečejí, a než to třeba ty rodiče slyšejí přes ty dveře nebo tak, než k němu dojdou, tak to dítě prostě každá vteřina toho brečení nějakého zoufalého, samostatného, tak je prostě stresující. Já to vnímám i tak, nebo vykládám, že pro ty malé děti, ono se to taky říká, jak ještě neznají nic, ani ten svět, ani sami sebe a jak to chodí, tak pro ně ten spánek je něco takového, jako že když upadnou do bezvědomí a pak se proberou, jo, že každý to probuzení pro ně je, jako že skoro nevědějí, kde jsou, protože neznají to svoje okolí ještě. Jo. To občas taky zažíváte, určitě taky, že když já nevím, třeba po nějaký kalbě se probudíte a první dvě vteřiny ne, vůbec nevíte, kde jste, jo, zvlášť, že jste třeba v cizím prostředí, jo, a máte pocit, že jste někde jinde a než se vám to celý srovná. A tohle ty děti podle mě mají často, a když ještě tam chybí jakoby ten rodič a oni jsou zmatený, tak to je to prostě stres. A to společné spaní prostě tohle všechno odbourává. Další výhodou je to, když ta maminka kojí, tak a v noci kojí, tak prostě nemusí s nikam chodit, jo. Když spí vedle sebe, tak rovnou může kojit, jo. Jsou i kojící polohy prostě v leže různě a tak. Takže vlastně je to strašně jednoduchý, takový jako vstávání z postele a jít někam jinam tam kojit a pak zase ho odníst do postýlky. Teď to dítě bude brečet, protože nechce spát samo. Ten člověk, když vstane z té postele do vertikální polohy, tak se tím probudí, takže ta máma se ještě hůř jakoby vyspí. Jo, takže to kojení v posteli má i tyhle ty výhody. Další výhoda je jakoby pěstování fyzického kontaktu, nějaký intimity s těma rodičema. Jo. To je taky něco strašně důležitého a v dnešní době se na to zapomíná, že ty děti fakt potřebují hodně ten fyzický kontakt. Jo, i potom při ty výchově funguje hodně fyzický kontakt, nemyslím mlácení, ale různý prostě jakoby manipulace fyzický a tak. Ty děti jsou na to hodně citliví a chtějí to, takže i to spaní je takhle hodně intimní a je tam ten kontakt. A funguje to i třeba tak, že to dítě v noci třeba začne fňukat nebo se kroutí a ten rodič se probudí, pohladí ho, něco řekne, je tam hned po ruce a jakoby ten kontakt je strašně jakoby intenzivní. A to je pro to dítě strašně dobrý, že právě vyrůstá bez toho stresu a bez těch problémů. Když přijdu ještě k tomu, jak to teda chodí u nás, tak zmíním dvě věci, které jsem se dočetl, když jsem četl trochu jakoby negativní článek, jo, kde jsem vyhrabal i nějaký ty nevýhody. Jedna věc je to, že ty děti, vlastně jak to funguje s dětma a jejich nočním spaním, jak dlouho spějí, jo, že se obecně říká, že děti jakoby celou noc prospějí až od nějakého čtvrtého roku. Že jsou samozřejmě děti, které samostatně spějí už dřív, ale že obecně dítě vydrží spát celou noc až třeba od čtvrtého roku, jinak se prostě v noci budí. Jo. Tak to jsem se musel úplně smát, protože to je jedna z těch věcí, o kterých pak budu mluvit, je, že ty naše obě děti tak strašně brzo začaly spát celou noc, jo, tomu mladšímu, jsou kolik teďka, 4 měsíce a v 11 hodin jakoby dostane, je nakrmenej, spí až třeba do 6 do rána, jo, že spí 7 hodin v kuse a takhle to bylo i s tím prvním Lukáškem, který taky prostě strašně brzo začal spát celou noc a já to právě přisuzuju tomu, že oni jsou zvyklí spát prostě bez stresu a ty děti se v noci budějí, ty, který spí třeba sami, že prostě necítí tu ten fyzický kontakt, tu blízkost a prostě se probudějí vystresovaný a chtějí tu mámu, že jo. A takhle to dítě třeba i když má lehší spánek a vrtí se, taky třeba nosem jako cítí nebo i nějak vytuší, že tam vedle leží ty rodiče, slyší, jak dejchají a strašně ho to uklidní a naučí se prostě spát. Jo, a je to poznat i tím, že ty děti, naše, hlavně ten starší, on má strašně tvrdý ten spánek. Když vedle něj brečí ten mladší, tak on se ani neprobudí. Jo, že kolikrát ho chci zbudit a on s ním to ani nehne. Jo, že se naučil strašně jakoby tvrdě spát, což je samozřejmě super pro odpočinek. A další vtipná věc, co jsem našel jakoby rady, když už to dítě spí s váma, tak jak ho dostat jakoby zase ven. Jo? O tom taky pak budu mluvit, jak jsme to dělali u nás. Ne, to nemám napsaný. Jo, tam je přímo napsaný, že to je jakoby začarovaný kruh, jo, že vlastně, když to dítě začne spát u vás, že to je vlastně taky jako prokletí, jo. Tak první rada je vůbec s tím nezačínat, jo, a tím ho vlastně nebudete muset řešit to, že ho pak dostáváte ven, jo, jenže nezačínat, to znamená všechny ten stres a tak. Další věc je, aby se do toho přesvědčování zapojil i partner, jo, že když jakoby i táta řekne, že dost a že ne, takže to dítě to líp vnímá. Mě připadá na hlavu, přitom přece ta výchova a to žití s těma dětma je prací obou těch partnerů. To je jako by ten článek předpokládal, že asi o dítí se stará jen matka a otec dělá co jen v práci a asi čumí na fotbal, nebo já nevím. Další věc, co doporučovali, tvořit nějaký rituál z toho samostatného spaní. Jo, přitom rituály a nějaký takovýhle pravidelné činnosti jsou taky zase úplně normální při ty výchově dětí. Jo. Takhle přesně ty děti se cítí dobře, když se jim všechny věci dějou nějak pravidelně.
Takže to je jako jo, super objev, že teďka udělám rituál ze společného spaní, abych se zbavil toho prokletí společného spánku. A poslední věc, co tam jakoby doporučujou, je, když ho dáváte spát, takhle samotný, tak mu nezasínat, jo? Že prostě, aby mělo trošku světla, protože to dítě se aspoň cítí líp, nebo se třeba říká po otevřený dveře. Jo? Zase, to je zase vtipný, jo? U nás prostě teď prcek starší, když už spí sám samostatný postýlce, tak prostě ten usíná za tmy, jo? Že vždycky, když už jde spát, tak se prostě zasne, ale on je úplně v klidu. Jo? Možná vidí trochu světla, jakoby tady přes skleněné dveře. Ale to má vůbec jako ničemu nevadí, takže ještě až šetříme energii vlastně. Tak jo, to by byla ta teorie dokola a teď vám povyprávím něco, jak to teda je u nás. Mám i k tomu nějaký fotky, tak tady budu postupně vám ukazovat a řeknu, jak to chodilo u nás. Dotknem se jak těch nevýhod a výhod a zkusím to nějak jakoby stručně shrnout. My jsme to společné spaní začali nad ním přemýšlet úplně jakoby hned v rámci toho našeho super alternativního života s šátkováním a makrobiotikou a tak. Tak to společné spaní jsme se o tom nějak dozvěděli a prostě bylo jasný, že to takhle chceme dělat. Jo, má to výhodu, že nemusíte kupovat třeba postýlku a zase má to všechny ty výhody toho společného spánku. Takže jsme to udělali tak, už od narození hnedka, že vlastně v té naší společné posteli prcek vlastně dostal spaní mezi náma, to je vidět vlastně na té první fotce. Zrovna na té první fotce teda on leží mimo, jo, že se nějak převalil, ale je tam pěkně vidět, jak má tam rozložený to spaní, ještě když byl mladší, jenom takhle s nějakou zavinovačkou, že spal takhle vlastně mezi náma. To se možná ještě vrátím k jiný nevýhodě, to jsem zapomněl zmínit, že se hodně používají ty monitory dechu na ten syndrom náhlého úmrtí kojence. Jo, to je další z velkých výhod, která myslím, že tam opravdu funguje. I jsem si to potvrdil v nějakých dalších jako názorech a článcích, že vlastně tím společným spaním tenhle ten syndrom se projevuje mnohem méně, jsou na to nějaký studie, protože prostě to dítě si sladí jakoby nějaký biorytmus s těma rodičema, s mámou, i to dechání a tak. A mnohem méně často se stane to, že prostě zapomene dechat a tak. No, takže my i třeba to jsme dělali, když teda spal s náma ten první, tak jsme ten monitor dechu vlastně měli taky. I v té posteli, což jsme pak zjistili, že tam prostá blbost, protože ten monitor dechu snímá i náš tluk od srdce, takže to byla blbost, to jsme pak hnedka zrušili, ale používali jsme to pak v košíku, to ještě zmíním. Takže začal spát takhle s náma. A tady na další fotce je vidět, když už byl trochu starší, taky ještě furt spal tudlikem, to už dávno nespí, tak už tam je vidět, že i měl svoji peřinku a polštář, že už nespal v těch zavinovačkách, takže opravdu až do hlubšího věku vlastně spal takhle s náma, jo. Dá se říct, že spal takhle s náma až skoro do dne, kdy se narodil vlastně druhý prcej. Takže to bylo zhruba, kolik mu bylo? 3 roky, jo. Ve 3 letech vlastně, do 3 let spal s náma. No ale pak, když jsem měl narodit prcej druhý, to už byla žena prostě v 9. měsíci a tak, tak jsme to řešili dřív. Jak to vlastně teda udělat, aby nespal s náma, že mu to musím nějak vysvětlit. No já jsem vymyslel geniální plán, jak to celý uděláme. A to tak, že vlastně bude mít svoji postýlku, tak jaký má tady, že bude u nás v ložnici, že ho nebudeme dávat do vedlejšího pokoje, my ani tady pokoj nemáme teďka navíc takhle. Že bude spát s náma, ale že bude mít vlastní postýlku. No a vymyslel jsem mu to tak, že za prvý tu postýlku musí dostat dřív, než přijde ten druhý prcek, aby se to nespojil, že jako vy jste naděnej, co se nám povedlo skoro na poslední chvíli. Ale hlavně, když ta postel přišla, tak jsem mu ji hnedka ukazoval, říkal jsem mu, že to je jeho postýlka. Pak jsme ji spolu stavěli, to vám taky ukážu pak na fotce nebo rovnou teď klidně, jo, že měl prostě šroubovák a šrouboval prostě ty šrouby a tak. Takže jsme ji spolu stavěli a pak hlavně jsme měli nějaký koupený samolepky s autama, že jo, z Cars. A já jsem si ty samolepky právě šetřil na tuhle chvíli, že když jsme ji postavili, tak jsme společně jakoby tu postel takhle polepili těma samolepkama, těma automat, co má strašně rád. A udělali jsme z toho takovýhle rituál. A hned tu první noc vlastně ještě tam dostal madraci, tak jsem mu hned dovolil, aby na tom mohl skákat. On na tom začal skákat jak na trampolíně, že jo. Na té naší posteli mu to nedovolujem. I v bačkůrkách jsem ho tam nechal, jo, že jsem mu z toho nechtěl dělat žádný stres a tak. A hned tu první noc, co jsem ho tam dal spát, tak prostě usnul jak dřevo a bylo mu to úplně jedno. Vůbec mu nevadilo, od té doby ani jednou nechtěl vlíz za náma do postele. Občas ráno, když nevylejzáme, tak za náma vleze a začne nás poštuchovat, že jo. Ale jakoby vůbec. Takže vlastně starší se přestěhoval takhle do své postýlky, což je rád, on se strašně rozvaluje, jo. To je taky jako nevýhoda toho společného spaní. To dítě, když se rozvaluje, tak vám prostě zabírá prostor, jo. To jsem taky mohl zmínit. To je jako reálná nevýhoda.
Takže tady se může rozvalovat, jak chce přetáčet, jo, občas spí prostě jakoby s nohama tam, kde má být hlava, tak. Takže si může dělat, co chce. A ten mladší vlastně se přestěhoval k nám. Jo, takže to je tady i taky jedna fotka vlastně, kdy to není moc vidět to spaní, ale jakoby už ten mladší Tobísek už má jakoby to svoje ležení a je tam takhle s náma. Jo, ještě jsem připravil vlastně jednu fotku, takže to můžu ukázat. Když už se bavíme o tom společném spaní, tak tady vlastně jsme udělali takový vtípek, že vlastně když šel Lukášek spát, tak vlastně jsme mu tam dali brášku, aby se tam mohli takhle lehnout spolu. Takže vlastně to společné spaní se dá provozovat i tímhletím způsobem. Samozřejmě tam pak nespal, jo, to by bylo asi fakt nebezpečný, jo, protože to dítě by se tak moc neovládalo nebo nekontrolovalo. Takže trochu jakoby mně přijde zvláštní společný spaní ve více dětech, jo. To je potřeba asi větší postel, to my bychom se prostě nevešli. A aby spali dvě děti vedle sebe, to je taky divný, protože by se mohli nějak jakoby pomlátit a pro to malý miminko by to bylo teda nebezpečný. Jo. Ještě zmíním jednu věc na závěr, protože mám ještě jednu fotku. Když máte totiž postýlku, tak to dítě tam můžete dát jako samozřejmě spát i třeba přes den. To my nemáme, takže občas teda spali děti nebo spějí v té jako velký posteli, ale i máme košík vlastně, který jsme si pořídili už s prvním prckem, tady je vidět na fotce ještě ze starého bytu se mnou, který je jakoby pojízdnej a tam ho máme třeba někdy přes den, když není s náma nebo v šátku a tak, takže tam prostě spal a nebo pak tam i seděl, měl tam hračky a tak, takže takový hraní, takže taková alternativa za postýlku. Tak jo, to by bylo všechno. Doufám, že se vám tohle povídání líbilo. Pokud už máte svoje starší děti, tak můžete určitě napsat, jak jste to dělali vy, jaký s tím máte zkušenosti, jestli jste spali spolu odděleně, jestli jste měli úplně postýlku v jiném pokoji, nebo byla postýlka u vás v posteli, což já považuji, aspoň když už chcete, aby to dítě nespalo s váma, tak aspoň tu postýlku mít u postele, abyste byli rychle po ruce a tak. A pokud se na děti teprve chystáte, nebo jakoby máte nějaký příbuzný, co mají děti, tak určitě nad tímhle způsobem zapřemýšlejte a fakt se nad tím zamyslete, co je jakoby přirozený a jak to s těma dětma funguje. A určitě doporučuji to společné spaní takhle nějak realizovat. Těm nevýhodám se dá vyhnout a ty výhody jsou prostě strašně obrovský a nikdy bych na to nedal dopustit. Tak jo, to by bylo všechno. Mějte se a u nějakého zase možná vážnějšího videa se uvidíme zítra. Čau.